Dobrý den, dámy a pánové. Vítám vás v Zasněženém Hrálci. Chcete i vy jezdit v zimě domů na lyžích a v létě na kole? Pokud ano, pojďme se podívat na krásný rodinný dům, který mám pro vás v nabídce. Jedeme! Tohle by mohla být trefa do černého. Budu se těšit na prohlídce.